Víš, co znamenají tady ty značky? No, asi, že tam můžou, že tam jedou a že nesmím nějak omezit. A rozdíl mezi cyklopruhem a tady tím koridorem pro cyklisty, věděl bys? Do cyklopruhu nemůžu vjet, že tady přesto jezdit můžu, když tam nejede cyklista. A že do cyklopruhu to je vyhrazený přímo pro ně a tam nesmím páchnout kolem. Tak ještě jednou a provždy a hovorově řečeno. Rozdíl mezi pruhem pro cyklisty a koridorem pro cyklisty spočívá v tom, že pruh pro cyklisty se většinou maluje tam, kde se vejde cyklopruh a pruh pro auta vedle sebe. Pokud byste se náhodou nevešli, tak auto může jet v pruhu pro cyklisty, ale nesmí ohrozit cyklistu, který v pruhu právě jede. Oproti tomu, koridor pro cyklisty se maluje tam, kde se nevejde auto a cyklista vedle sebe, auto může potom klidně jet, toto dává pouze na vědomí cyklistům, kde se mají pohybovat, aby se nepohybovali po celé vozovce. Zde neplatí žádná obecná pravidla, snad jen to, že dávejte pozor samozřejmě a buďte ohleduplní a zodpovědní. Ale pozor, když cyklista vyjíždí z cyklopruhu do koridoru a vy najíždíte sem, zužuje se to, mrkněte do pravého zrcátka, cyklista, když vyjíždí, má přednost, ale zase nesmí vás ohrozit. Dávejte na sebe pozor, až pojedete.